Čau, právě jsme v přenosovém voze a já vám jdu ukázat, kdo tady sedí za lidi a co tady vlastně dělají. Tady sedí stříhač a vybírá ty nejlepší záběry pro vás. Tady na tom pracovišti se člověk stará o to, aby barvy na všech kamerách vypadaly stejně. A tady sedí grafik, který během přenosu dodává do obrazu titulky, loga, ale také mimo jiné aktuální časomíru a skóre zápasu. Než ale celý přenos začne, tak je potřeba auto kompletně nastavit a o to se stará inženýr přenosového vozu. Tohle je replay a díky němu se můžete podívat na golovou akci znovu, až ze tří úhlů. To, že slyšíte reportéra, komentátora a další jiné ruchy, je práce zvukaře. Jestli se vám tohle video líbilo, tak sem hoďte like a sem hoďte ten odběr. Live signál.